ahoj. Honzo, jak jste se připravoval na soustředění? Ne. A vy? Jo. Vy jo? Adame, pozdrav. Jinak, protože ve všech budeme čekat 40 minut. Prostě nahodně. Zdravte do vlogu. Ahoj mami, úspěšně jsme docestovali do Turnova, moc se mi tady líbí a máme skvělé trenéry, se kterými jsem velmi spokojen a věřím, že moje kariéra poroste nahoru. Ahoj. Měření výskoku, všeho. Dosahu, výskok, vejška, hod, vejška. A jak odhaduješ své výsledky? Samozřejmě ty nejhorší. Jako každý kapitánek trasa. A few inches later. Mám o 8 cm méně ve výskoku. No a... Zmenšil jsem se tak o 3 cm minimálně. Nebude večer. To jsem velmi zklamaný, protože já mám rád játerový knedlíček a domácí nudle. Haha. Alkohol je svině. No, to je jedno. Jaké jsou vaše pocity z prvního tréninku? Hovno, vole, cyklí metry, balón, vole, měl 1,0 kilo, no, takže prostě o 100 gramů víc. takhle letěl a takhle udělal. Ty hodil bych ty sem do oken, ty vole, on takhle udělal. Prostě je to cinklí celý metry, ty vole, měřím 190, mám řekl, že měřím 150. Ale já taky 89 mám, vole. No, vole, pak jsem tam vyndal šulina a ona říká, takovou míru nemáme a říkám, no ty vole, a pak se jí tam, vole, do kolika to máš? No do 5 metrů, ty vole, to, já říkám, to jsem měl, vole, ve školce a ona jakože nevím, vole. No, cinklí to je všechno tady, jinak bych to zabalil domů, vole. Cože? Jaký je váš postoj k tomu, že nesmíme k holkám na pokoji? No moc postoj se tomu říct nedá. A jsem zvědavý, kdo mi bude mít záda. Názor na, že nesmíte k holkám na pokoje. Je to úplně jedno. Why are you gay? Haló, prosím. Fakt jsi odešel? Aha. Kam koukáš? Mávejte. On to zamávej do vlogu. Zamávejte. Zamávejte do vlogu. Takový to tancování utyče, nebo jak se... Ale Micha, to jsme porušili druhé pravidlo. Michale, jak se těšíte na dnešní den? Dnešní den se těším velmi, protože jsem vyspal asi 4 hodiny. Kvůli tady panu Kejmarovi, který tady mluvil od půlnoci do 2 hodin anglicky. 3krát jsem ho strhnul z postele a po 4. už jsem na to neměl nervy. Pak tady jezdil ráno v 6 hovnocuc, takže jsem se nevyspal. No a díky tomu, že tady jezdil ten hovnocuc, tak jsem neměl chuť k jídlu, tak jsem si šel jenom jeden rohlík se šunkou. No a to bylo všechno. Aha. Teda MNK.
Michale, teď máme před tréninkem, jaký je váš názor na to? Těšíte se? Hej, do piči, těším se. Jako malý kokot, lebo já rád tancujem. Před tomto tréninkom jsem si dal paradajku, takže bude... Co je paradajka? Paradajka je rajče, vole. Dal jsem si paradajku, takže budem takto najetý, vole, ty kokot, vole. A dám si ještě tu půlu. Mějte se pěkně. Jdeš na koupák, Dana. Velmi silný. Jo. Se mi trochu vedro. Jsem unavený, takže vypadá to, že nebudu jezdit po to budáme. Ale ty tam jezdíš sám, to se musíš odstrkovat. Zajímavý Pepi. Ale musím chodit na horu po těch takže vypadá to, že budu plavat a budu asi v bazénu. Tak to, koupíte si něco k jídlu? Možná si koupím jídlo. Jaké? Jaké Kam teď jdeme? se pářit. Daník. Few moments later. Jo, já jsem právě s ním vylízal. Je se slíbil lízátko. A to mě nezajímá, ale mám to jsem to včera Later. Minutes later. Six hours later. Proč jste neměli oběd? Já bych to stejně neslyšel. Já to nežeru, Je úžasný. Boh se těšíš na naší polívku. bude to fakt stop. Ty? Zdravím všechny Fortniteáky a Fortnitečky. Děkuju. Tak co? A to říká. Teď máme před tréninkem a zrovna se nám rozbil práh. No, přesně Michal nám ho rozbil, takže... Prostě... Tak. To je špatný pokoj, Honzo, my bydlí máš tady. To je moje voda. A pražu něčím silnější a zatřu do vlogu. Ne, tam musím já s Aničkou. Jak se být taky náhodě? Tak si dejte pusu všichni. Aničko, tak si se tam dostal. A ten mobil, ne, to nebudeš zoomovat. A pak to dal na Honzo, hnedka se to zoomlo. Takže prasknutí čočka. Vím, co se válí, barek na podlaze.
show party upside down. Hera walky na techno sound. Záleží na tom, či ruce mě chytnou. Nechci jen tak.